Chcete vědět, na co si dát pozor při výběru nového kompresoru? Toto video vám představí 6 kritérií, podle kterých se orientovat. Probereme zde plnící výkon, objem vzdušníku, olejové a bezolejové kompresory, provozní tlak, provozní napětí a požadavek na jistič, hmotnost kompresoru a nakonec vám ukážeme názorný příklad výběru kompresoru pro konkrétní využití a provedeme vás jejich příslušenstvím. Ať už si pořídíte jakýkoliv typ z naší nabídky, tak se jedná o přenosné kompresory, ne o ty velké, co stojí napevno v dílně. Kompresory v tomto videu nejsou určeny pro nepřetržitý provoz a tedy doporučujeme maximálně 30 minut běhu v kuse. Platí jednoduchá poučka, že kompresor by si měl nechat schladnout po stejnou dobu, jakou běžel. 15 minut běhu by mělo odpovídat 15 minutám chladnutí. Tak a jdeme na kritéria důležitá pro výběr kompresoru. Začneme plnícím a sacím výkonem. Nejdůležitější je pochopit rozdíl mezi těmito pojmy. Plnící výkon je množství vzduchu, které putuje ven připojeným nástrojům. Sací výkon je množství vzduchu, které je nasávané dovnitř do kompresoru. Platí lehká poučka, že plnící výkon odpovídá přibližně 60% sacího výkonu. Vybírejte proto kompresor s minimálně o třetinu vyšším sacím výkonem, než vyžaduje váš nejnáročnější nástroj. Vyšší plnící výkon zkracuje dobu znovu natlakování vzdušníku a zajišťuje větší vzduchovou rezervu pro práci. Další klíčový parametr je objem vzdušníku. Objem tlakové nádoby udává, kolik vzduchu je připraveno k použití. To znamená, že čím více intenzivní a narázová činnost je, jako například lakování nebo pískování, tím větší rezervu potřebujete. Všechny kompresory jsou řízeny tlakovým spínačem. To znamená, že automaticky zapínají a vypínají kompresor při dosažení spínacího či vypínacího tlaku ve vzdušníku. Přesouváme se na rozdíl mezi bezolejovým a olejovým kompresorem. V současné době jsou na trhu k dostání dva typy kompresorů. Klasické olejové a novinka posledních let bezolejové kompresory. Hlavním rozdílem je hlučnost, náročnost na údržbu a čistota vzduchu. Olejové kompresory obvykle mají vyšší sací výkon při stejném příkonu, ale potřebují pravidelné výměny oleje. Jsou hlučnější a ve stlačeném vzduchu se může objevovat mastnota. Jsou vhodné do provozů, které nejsou tolik náročné na kvalitu stlačeného vzduchu. Naopak, bezolejové kompresory jsou o poznání tižší než olejové, prakticky bezúdržbové a dodávají čistý vzduch bez mastnot. Jsou ideální do provozů, které jsou náročné na kvalitu stlačeného vzduchu. Pokud plánujete mít kompresor v blízkosti pracoviště, doporučujeme pořídit tichý bezolejový kompresor, který vás nebude rušit při práci. U obou typů kompresorů je potřeba kontrolovat a případně měnit vzduchové filtry a také jejich vzdušníky by se měly před prací pokaždé odkalovat. Chcete vědět, jak kompresory nastavit a udržovat v nejlepším stavu? Klikněte sem a zjistěte jak. Dalším kritériem pro výběr je provozní tlak. Provozní tlak kompresoru by měl být o 1 až 2 bary vyšší než tlak požadovaný na danou aplikaci. Například, pokud drázový utahovák potřebuje 6 barů, provozní tlak kompresoru by měl být ideálně 7 až 8 barů nebo více. Při výběru je také důležité provozní napětí a požadavek na jistič. Kompresory v našem sortimentu mají dva druhy napětí, 230 V a 400 V. Takže před koupí je nutné se přesvědčit, že vaše dílna disponuje odpovídající zásuvkou. Dalším důležitým požadavkem je i správně nadimenzovaný jistič. 10 A jistič nezvládne většinu kompresorů a ani 16 A jistič nemusí vždy stačit. Je nutné se řídit dle požadavků daného kompresoru. Kompresory by neměly být připojované přes prodlužovací kabel, není-li dimenzovaný na příkon kompresoru. Nesprávně nadimenzovaný prodlužovací kabel způsobuje podpětí, které může vést ke spálení elektromotoru. Posledním parametrem je hmotnost kompresoru. Všechny kompresory z naší nabídky jsou vybaveny kolečky, ale pokud plánujete kompresor často přenášet, například mezi pracovišti, tak zvažte fakt, že kompresory s 50-litrovým vzdušníkem jsou obvykle manipulovatelné jednou osobou, ale nejtěžší kompresory dosahují hmotnosti i přes 100 kg, což komplikuje manipulovatelnost. Nyní už víme, jaké parametry jsou důležité a proto se pojďme podívat, jak se zorientovat v naší nabídce kompresorů. Pro jednodušší výběr jsme kompresory rozdělili podle toho, na co je budete chtít používat. Na dofukování pneumatik, jízdních kol a na další nenáročné použití postačí olejové kompresory Matabro K102,
K104 a K106. Nebo bezolejové K201, K202, K203, K204 a nebo jakékoliv kompresory s vyšším výkonem. Pokud hledáte kompresor pro ofukování, úklid stlačeným vzduchem nebo používání měchového zvedáku, tak postačí olejové Matabro K104 nebo K106 a bezolejové K204 nebo K205. Pokud ale kompresor chcete i na nanášení fasádní omítky, tak u olejových spíše popřemýšlejte o výkonnějších modelech K106 nebo K108, které zvládnou všechny tyto aplikace díky jejich vyššímu výkonu. Naše doporučení pro bezolejové zůstává stejné K204 nebo K205. Pro profukování zavlažovacích systémů vyberte také ty s vyšším výkonem, ale berte v potaz, že přenosnost hraje taky roli a K108 by mohl být příliš těžký. Pro náročnější aplikace, jako je práce v pneumoservisu s rázovým utahovákem, lakování nebo pískování, doporučujeme olejový K106 a K108. A bezolejové modely Matabro K206, 208 nebo 212. Tyto kompresory zvládnou vysokou spotřebu vzduchu, nabídnou tichý chod a čistý výstupní vzduch. Jakmile máte kompresor vybraný, můžete ho dále doplnit příslušenstvím, které spolu s kompresory nabízíme v akčních setech. V setu vždy najdete stříkací pistoli, ideální pro lakování aut akrylovými nebo vodou ředitelnými barvami, mycí pistoli, která vám usnadní mytí a čištění, foukací pistoli s manometrem pro dofukování a kontrolu tlaku v pneumatikách, ofukovací pistoli pro odstraňování nečistot z těžko přístupných míst. K ní dostanete také 3 koncovky pro nafukování míčů, kol a nebo čehokoliv jiného. A nakonec také 5metrovou spirálovou hadici z polyetylenu, abyste pneumatická zařízení mohli ke kompresoru připojit. Samozřejmě můžete kompresor doplnit dalším nářadím, které najdete na našich stránkách. Pro náročnější pneumatické nářadí je ale nutno dokoupit jinou hadici, než je v setu. Pro správnou funkci pneumatického nářadí je potřeba používat hadice s dostatečným vnitřním průřezem, tak, aby nedocházelo ke škrcení průtoku vzduchu. Pro obvyklé dílenské pneumatické nářadí doporučujeme hadice o vnitřním průměru 10 mm a větší. Délka hadice by neměla být taky zbytečně dlouhá, než je nutné, aby nedocházelo ke zbytečným ztrátám tlaku. Hadice se vyrábí z několika materiálů. Polyetynylové hadice jsou nejlevnější a nejlehčí, ale taky méně ohebné. Jsou náchylné na praskání. Doporučujeme je používat pouze ve vytápěných místnostech. Gumové hadice jsou odolné, ohebné a spolehlivé pro profesionální použití v dílnách. Jen počítejte s tím, že jsou o dost těžší než ty plastové. Polyuretanové hadice jsou velmi pružné a odolné i vůči nízkým teplotám. Jsou ideální pro častou manipulaci a náročnější provoz. A nyní už víte, jak vybrat ten správný kompresor, a tak neváhejte a vyberte si ten svůj u nás na adaptační přípravky.cz. Odkaz najdete v popisku videa.